Tak, čau lidi, vítám vás u mýho prvního let's playe Counter-Strike 1.6 Kotelna. Budu hrát, jsem tu s kámošem s Mírou. Čau. Budeme hrát na serveru Kotelna s maximálně level 15 Super Hero 2. Přihlásíme se. Míra už tam asi hraje. Red, tady u policajtů. Tak říkáme OK a musíme k teroristům, ale tak nevadí. Tak. Jo, tohle asi bude už druhý kolo. Mapa právě začala. Co jsi říkal, Míro? Že mají tady snad každý pistol, no tak má. Pokud chcete hrát na tomto serveru, musíte mít Counter-Strike Kotelna, stáhnete ho na Uložto, na Slunečnici nebo na Porsche.cz. Já osobně to stáhnu na Porsche.cz, to je pro mě výhodnější. Trošku se tam víc vyznám. Můj Skype je Berka18, pokud mě chcete kontaktovat. No a to je asi všechno, tak přijďte vám. Jdem na to! Za svobodu! Taky svoboda. Doufám, že to natáčí. Jo, doufám, že to natáčí, protože já jsem teďka omylem točil video, nebo že bychom si na to video Cože? Já mu střílím do headka, nic mu neuberu. Lidi, viděli jste to? Do headky jsem mu vystřelil svoji zásobní, tam on mě dal na jednu ránu. Má iPod. Já tě zabil vůbec. Ten bot smile, já jsem mu do hlavy vystřelil celý zásobní. Ten bot byl. Tyka taky laguj do něj stříl celý zásobní, nic mu neubere, vole. Tak to ne, tohle. To tady nervy na. Teď jim to natřu lidi, se dívejte. Že dostali našeho hráče. To je proč ke měli tady všichni pingvíni? Ty, teď mi to spadlo, ještě pardon lidi. To se často stane, že mi Counter-Strike spadne, ale tak nevadí. Aha, já mám málo života. Tak sorry, já si to nemůžu, jen to spadlo, to čas spadá. Fuj, na druhý kolo jdeme lidi. Co říct, že nějaký hráč půjdou k vám, to říkal. Jo, bot smile, ne. Tyhle já, viděl se. Kdyby nej ten lík, můj vole, měl se přitáhne, čurák, Kamikaze, jdeme chcípnout, vole, za svobodu. Mrtvej. Vere, ty to dobře. To jsem jako já poslední, jo, no to se děláš srandu. Máš proti sobě 3, 4, raz, 2, 3, 4 máš proti sobě. Kde ta bomba? Všude, každý koho vidím, tak všichni kempí. Kromě Mateo Jim, ten jediný nekempí. A jsou na to jen Vere,
Pojď k nám, nás je míň. Tak jo, tak další kolo. To tam ale někoho přiřadí. No, už je vás akorát. Lol. Lol. Když šli do mě 3. To granátu mančel, to není. Jdeš teda k nám? Už je vás 7 na 7. No, ty to máš. Ale šel bych, mám tam taky svůj oblíbený samopal. Jsi mrtvej? Jo. Tak to kempy ještě nezazadu. Let's go, baby, come on me, follow me, baby. Follow me. Follow. Pojď k nám. Můžu? Jo. Jo. Máš -1. Nechcete, lidi? Hrajeme s Veretem, s Mírou. Já mám v ruce granát. Wow, ten debil, já ho zabil. Okay, file. Nazdárek! Mě zabil. Protestuji. Jdu? Jo. Jinak já jsem level 9, Míra je level 7. To je debil. No, ještě zabil. Terrorist win. Teroristi vyhráli, tak to ne, tohleto. To ne. Tohle je můj oblíbený samopal, vypadá možná lovsky, ale to já ho mám nejradši. Jo, jo. Tak to ne. Go. Takový bykla. Já to chtěl čornout, ale co? Ty vole! Já ho tam neviděl. Já myslel, že přijde... Ty vole. Aha, to je policista. Ne, já jsem to... Hele, Veret, teď hrajeme za Vereta, jo! Ty to máš za lovský sapík. Já nemám peníze. To je ten nejhorší, co může být Veret. No, až potom. Veret. Až po... Lepší než střed pistolí. To jo. To by fakt střelné.
O, takových kemperů, já vidím takovýho. Jak ti to dneska nejde? Dneska mi to jak nejde, no. Ty jdou po mně 4. No tak to bylo fakt lamácký. 4. Tak jo, jdem do ní. Co to je? Já jsem mrtvý. Co to začíte hra? Jak dlouhý je to video? Bůh ví. Co? Ty vole, já ho vůbec neviděl. Splývá cokoliv normálně. To je debil. To jsou strašný, čurát, ty celé, ty tahuje, vole. Schopnost bych zrušil. Plé, vole, pryč. Zase to dobrý pro ty, který mají. Že můžu tolik ubývat. A to tam má projít. Čo to je? Zase tam bylo. Ty vole. Ale dobře jsem zdal. Can't terrorist win, yo. Běžány. Si koupíme jiný samopal, si koupíme M-ko. Jdem na to. Lole ho zabil. Tyhle, a zase já jdu proti němu, koupím do něj válce hovno. No nic video, tak nic lidi, tohle video asi ukončíme, tak u dalšího videa o Counter Strikeu, tak zatím nazdar. Nazdar.